Dnešní dáme vás u dalšího videa, tentokrát z Nerfbitev s kámošem a budeme zase po sobě střílet. Já mám Rikona MK2 a on má... Což je to máš za Nerfku? Tam není jméno. To je jedno, ale je to z Rebel série. Rebeli. To je jedno. Počkej, mě se to nějak zaseklo úplně. Ty jo. Ach jo. A to já tady stojím, hele, a ty se do mě netrefíš. A teď mě došly náboje. A to já ještě mám. A já počkej. Tak jo, tak na další boj si vemu Joltika ještě. Víš, co se mi dneska zdálo? Že jsem dostal normálně nerfku, byla podobná Rikonoj, nebo měla stejné tělo jako Rikon, ale byla modrá. A že jsem to dostal nějakou mini nerfku. Peťa, ty jsi vůbec nestřílel. A ještě Dual Strike. Ale střílela, já jsem vystřílel všechny šipky. Jo, aha. Akorát jedna je za gaučem, nebo dvě. Takže nic mám jenom. A já jsem našel s Asum jenom 4. Tak co ono pak najdem? Ne, jo, už mám 5. Jo, hele, já ho taky našel. Ale vypadá, že to chybí jeden. Já mám asi 4 plusů, takže mám. Já mám 7, jeden mi chybí. Já taky, tak to neřeš. Poslední dobou strašně zasekává. Co? Nikon, že se mi poslední dobou strašně zasekává. A toho máš novej. Co? A toho máš novej. No to ano. Já jsem ani nepočítal šipky. Můžem? Jasně. Na co tam máš ty lukoje, když jich nepoužíváš? 3, 2, 1, 3. Mně vypadl náboj z hlavně, když jsem to nabil. Ach jo. Tak teď jdu s Joltíkem. Ne, ale ne, se nemůžeš. Ale jsem jo ještě. To je furt můj pozemek. A. Už mě došly všechny šipky. Takže... Ještě budeme asi chvíli natáčet, jak tak koukám. A já teda můžu jít taky. Budou dva boje. Budou dva boje a budou dvě videa. Což znamená, že mám i maskota samozřejmě. Samozřejmě husťáka, že jo, jako maskota. A to bude asi pro první video všechno a budeme hnedka natáčet další, takže tohle je pro první díl Nerfválek vše a těším se na vás u dalšího videa a zatím čus.